Hanáček má nejmenší akordeon zatím, ale on poroste a vyroste. A příští rok bude hrát na ten veliký, víš, Peťo? Tak a zahraje nám Pádivého koně od Milana Novotné. Ročníku ukončíme triem a s Peťkou si zahraje ještě Markétka Nedělová, to tady máme, která ke mně chodí na klavír. Takže jsme to spojili, to duo klavírní ještě i s akordeonem jsme to zkombinovali, aby toho nebylo málo, že? Stojan bude.